Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. A dost. Místopředseda Evropské komise Frans Timmermans řekl, že státy Evropské unie si zatím přerozdělili pouze 12 tisíc ze 160 tisíc migrantů na základě dohodnutých dobrovolných kvót ze září 2015. Timmermans dále řekl, že pokud do března nebude posun, Evropská komise může zavést proti státům Evropské unie sankce v rámci procedury o porušení práva Evropské unie a tento postup prý jistě zváží. Co na to říct? Moc rád bych napsal o nás bez nás, ale to bych křivdil Bruselu, jelikož kvóty na přerozdělování migrantů tehdy navrhli a schválili také čeští europoslanci za ČSSD, KDU-ČSL, TOP 09 a další. Takže si stěžujme v prvé řadě u Sobotkovy vládní koalice, která svým postojem zradila většinu občanů České republiky. Sankcemi Evropské unie vůči nám se jen projeví v plné nahotě násilná, fašizující a diktátorská povaha bruselské autokracie. Odpovědnost přitom padá na naše vlezbruselisty. Tím mám na mysli Sobotkovu vládu a jejich europoslance, kteří tady lidem lžou a říkají pravý opak, než co dělají v Bruselu. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD od počátku konzistentně odmítá diktát Bruselu, migraci i pronikání islámu do Evropy a žádáme referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Vystoupení z Evropské unie a obnovení naší suverenity je jediným systémovým a funkčním řešením. Prosazujeme co nejužší spolupráci suverénních evropských států bez diktátu Bruselu. Stávající Evropská unie je nereformovatelná. A já vás prosím o podporu SPD v klíčových říjnových parlamentních volbách. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných a zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.